Ty vole, čau Adam. Ty píčo. Kámo, smrdíš jak čura. Počkej kámo, já tě musím navodit, píčo. Kámo. Už trošku lepší, pojď dál. Kámo, posaď se, buď jako doma. A kamarád tě přišel, jo? Jo, Adam přišel, mami. Adame, nemáš hlad? Dáš si něco k jídlu? Jo, mám docela hlad, jako dal bych si něco, Ty píčo, to by se mrdí z huby, kámo. Mami, nic mu nedávej. Já už vím, co si dá. Kámo, daj si pastu, to ti pomůže. Yes? Kámo, daj si ještě. Ty vole, to by smrdí z zuby, kámo, daj si ještě. No, to jedno. Už ti voní trošku líp, no. To asi stačí, kámo. Kámo, jsem úplně unavený. Kámo, stěž prdel, ne, to by smrdí i nohy. Kámo, nevadí, já ti pomůžu. Počkej, zavážu ti oči. Co sakra stalo? Tak co, Adam, už ses probral? Jo, kámo, že nechpo, jenom takový svědí. Aaaa, nemám nohy! Tady, já jsem tě usekl. Smrděli, kámo.